Co napovíš? Hele, mám se skvěle, mám skvělýho spolubydlícího a spolubydlící přes jedny dveře. Teďka mi tady uvařil, sklidil mi od kola krabici. Já jsem se hezky zdřímnul, úplně super. Jo. Ha ha ha.
Právě jste zdolali 20. metr nad mořem. Já myslím sportáku, že se tady v tom písku utopíme, když jsme to tu. Uvidíme, zkusíme to oběd, najdeme lepší písek a se vrátíme na sol. Takhle by to nešlo. Jo. Jsme vyzkoušet, jestli potom tvrdým to bude lepší, ale já se bojím, že se budeme muset vrátit z babile na asfalt. Asi bych to vyzkoušel, když tak to prostě střihneme, jak tam asi se to vlastně. Jak to vyjde? Pěkně, běžíš 13 krátku za hodinu. Hezký. Juppie! Dobrý.
I want to be a forester, run through the moss on high heels. Já jsem neuvěřitelný štěstí, protože jsme právě na misu Dobrý naděje a mně se podařilo zajistit jeden z posledních výzvů, který padej elektrika. Mimochodem, tady mám to skapula, neboli lopatka, taková spíš lopata velryby, protože tam jsou všechno kosti velrybího samce.
Dušánku, čas pro další ranní moudro. Dneska nemám nic připravený. Já jsem rád, že jsi se v mezích možností vyspal, že jsem zachrápal jenom jednou tak decentně.
Mává ušima, pojďte.